minulých dílech našeho seriálu Zvedni se jsme si ukázali základy některých latinskoamerických a standardních tanců. No a dnes si ukážeme, kde se naučit víc. Samozřejmě, pokud máte zájem, protože důležité je chtít. Pak se prý může naučit tančit každý. Tanec posiluje tělo i ducha, a to potvrzují i celebrity v oblíbeném Stardance. Nejedna díky náročným tréninkům schodila nadbytečná kila. Případ první. Jako pár máte za sebou taneční, ovšem už je to pár let, a tak potřebujete oprášit své znalosti. A samozřejmě na poslední chvíli. Vzpomněl-li jsem si těsně před plesem a už něco mám za sebou, doporučuji určitě kontaktovat nějakého aktivního profesionála, to znamená buď taneční školu přímo, která mi doporučí, a vzít si individuální lekce. Případ druhý. Jako pár jsme tancem nepolíbeni, ale chceme se učit. Tak určitě bych všem doporučil, aby pokud chtějí tančit na plese, si vzpomněli dřív než týden před začátkem toho plesu. To znamená, že ideální je začít opravdu na podzim. V průběhu zhruba 8 lekcí, čili 8 týdnů, se naučí takové ty základy všech 8 společenských tanců, které se běžně hrají. Takové kurzy otevírají skoro všechny taneční školy. Případ třetí. Nemáte partnera nebo partnerku, kteří by byli ochotni s vámi tančit. Řešení tu je. Máme takovou variantu takzvaných kurzů pro M, což znamená spojení profesionál a amatér. To je i můj případ, pak to vyzkoušíme. Přijdete do kurzu, my vám nabídneme profesionálního tanečníka nebo tanečníci. Děkuju. No a ti s vámi trénují pod nějakým vedením všechny tance, což samozřejmě znamená, že se všechno naučíte mnohem rychleji. Dva, tři, čtyři, máme jenom jeden přísun. Tady, odsaď, je dva a krok před. Oni jsou strašně přísní, všechno vidí. Dřete, potíte se, ale právě to nese své ovoce. A když vám to jde, můžete i na soutěž. Jsou přímo pro ně různé kategorie a jmenují se ty soutěže pro M, tedy profesionál amatér. Od začátečníků takzvaná kategorie bronz, silver, gold. Jak jsme slyšeli v úvodu, tančit může kdokoliv, takže pánové, zapomeňte na předsudky, tedy ono typické, chlapy netančí. Moje zkušenost je, že ženským se líbí, když se chlap hýbe jako chlap. Když je žena šťastná, jsme všichni šťastní. Jestli se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru, komentujte, sdílejte ho s přáteli. V příštím díle se vydáme do obchodu a ukážeme si třeba obutí, ve kterém se vám bude nejlíp tancovat.